fakt vděčná, že jste se sešli vyjádřit solidaritu s bojem proti rasismu v USA. Tady v Oaklandu má tohle hnutí dlouhou tradici. V roce 1966 tady byla založena strana Černých panterů, která nás dodnes inspiruje. Oakland má také dlouhou historii policejních vražd a násilí. Jak víte, máme tu teď hodně protestních akcí, které se potkaly s tvrdou represí. K tomu také ale od jara, kdy se tu zavedla opatření proti šíření koronaviru, se tady zvedly počty lidí zavražděných policií. Teď 6. června v Oaklandu policie zastřelila 22-letého Hispance Erika Salgado a postřelila jeho těhotnou manželku, která je teď v nemocnici. Naše organizace podporuje Erikovu rodinu a mnoho dalších rodin z celé oblasti v okolí San Francisca a Oaklandu. Rasismus je v USA všudy přítomný a je prosáklý všemi institucemi a psychikou bílých lidí. Myslím, že jedním způsobem, jak ukázat solidaritu jako bílý člověk, je skutečně pracovat na tom, aby se osobní předsudky a postoje spojené s vědomou i podvědomou vírou v nadřazenost bílých i institucionalizovaný rasismus odstranili ze všech sfér života. Solidarita mi rozhodně dodává inspiraci a sílu k dalšímu boji a práci, která bude určitě trvat celý život. Takže díky, jsem ráda, že jsme se spojili a třeba se někdy potkáme na demonstraci v Česku. A jak se říká tady v Oaklandu, no justice, no peace. No justice, no peace. We'll be right back.